Ahoj, jmenuji se Mabela, vítám vás u dalšího videa. Dnes jsem si pro vás připravila rozbor díla Kytice, a to jak uměleckého, tak i neuměleckého textu. Vezmeme to teda bez zbytečného okecávání, pohodlně se usaďte a jdeme na to. Karel Jaromír Eben se někde řadí do třetí fáze národního obrození, takzvané vrcholné. Obrozenecké snahy se podařily, český jazyk je zachovaný a vznikají úžasná díla, například Maj a později Kytice. Karel Jaromír Eben je představitelem romantismu. Romantismus vznikl přibližně na přelomu 18. a 19. století. Vznikl jako protipol klasicismu. Byl fascinován nocí, tajemnem, smrtí a nešťastnou láskou. Hodně se hraje s motivem sebevraždy. Je tam tragická láska a smrt, jsou tam různé podoby lásky, například mateřská. Romantici chtějí nedotčená místa, přírodu, hřbitovy, vodopády, bouře a skály. Prvky nadpřirozena, halucinací, snů, cokoliv, co je nadreálné. Romantici se snaží přesvědčit čtenáře jakousi osobu, která je nejblíže básníkovi, je plná citu, individuální a není svázána žádnými konvencemi. Jejich hlavním motivem je, píš, co cítíš, ale pokud možno, ať je každé dílo individuální, je něčím nové, není jisté, co autora inspirovalo. A jedinou inspirací je zákoutí někde v přírodě, které nikdo nikdy ještě neviděl, popisují pocity, jak to na ně působilo, co to s nimi udělalo. Přesně tohle chtějí romantici. Autoři milovali všechny možné říkanky, písničky, básničky, které se dochovávaly z generace na generaci a rádi sbírali folklor. Vedle romantismu ještě ho řadíme k Biedermeier, což je umělecký směr, který vidí rodinu a tradici jako tu absolutně nejvyšší hodnotu. A kdo se proti rodině a tradici proviní, měl by ho jaksi stihnout krutý trest. Současníci. Božena Němcová, která napsala Divou báru, Karel Hynek Máche, který napsal Maj, a Josef Kajetán Tyl. Je to nejznámější a vrcholné dílo Karla Jaromíra Erbena a vyústění jeho sběratelských snah. Je to autorovo typické dílo a Kytice byla i sfilmovaná. Přijetí společností. Kytice se s Majem a Babičkou stala absolutně zásadními díly té první poloviny 19. století. Stala se jakýmsi národním pokladem, stal se inspirací pro mnoho děl a autorů, Karel Jaromír Eben, a jsou i další adaptace tohoto díla. Žil v 19. století. Vzor, inspirace u velkých romantiků se zaměřoval na nadpřirozeno, na otázku viny, na trest a popřípadě i na venkov. Jak na venkově tyhle tradice se dodržují. Miloval především staré písemnictví, tradice, slovesnost, folklor a to, co si lidé předávali bez toho, aniž by se to zapisoval. Všechno tohle sbíral nebo jezdil po archivech a snažil se zjistit, jak vlastně žije literatura mezi generacemi nebo jak kdysi žila. Takhle sbíral i české pohádky. Nacházíme tam takové příběhy, které známe dodnes. Je tam například Dlouhý, Široký a bystrozraký, Zlatovláska, Tři zlaté vlasy, Děda Všedevěda či Obušku s pytlevem. Kytice je jedna z nejzásadnějších básnických sbírek v české literatuře. Erben umí fantasticky pracovat s jazykem. Nejvýznamnějším prvkem u Erbena je schopnost pracovat se zvukem a s takzvanými elipsami. To znamená, že jeho balady mají velký dílový spád. Je to poměrně rychlé, protože sem tam vynechává slova, popřípadě slovesa nahrazuje citosovci. Zkrátka místo toho, aby řekl zavřel dveře, řekne dveře Bůh. Velice dobře pracuje s formou jazyka, má tedy vždycky určitý počet slabik v tom verši, ty střídá a je tam hodně rýmu. Ovšem, co se týče námětů, témat a motivů obecně příběhu, tak ty už jsou značně dramatické. V Kytici se to totiž projevuje v tom, že Erben viděl jako základ státu, popřípadě jako základ obecného lidství rodinu. A kdokoliv se prohřešil proti rodině, je za to velice krutě potrestán. Erben pracoval s nějakým prastarým morálním řádem, který je lidstvu vlastní a který by nikdo nikdy neměl měnit. Můžeme to vidět například v baladě Štědrý večer. Jeho další díla, české pohádky, Pták ohněvák, Liška ryška, Otesánek a polednice. Je to poezie, liricko-epická skladba a sbírka baladických básní. Je to první básen z básnické sbírky Kytice. Jelikož byl Erben sběratel ústní lidové slovesnosti, nebudou se nejspíš balady ohrávat ve stejné době, kdy žil.
Přesný čas neznáme, není určen a je cyklický. Místo je hřbitov této ukázce. Téma. Láska mateřská, která nekončí ani smrtí. I po smrti dává mrtvá matka svým sirotkům útichu v podobě drobnolistého kvítku. Jejíž dítky nazvali mateří douškou. Mateří douška, duše matčina. Je tam obrovské vlastenectví. Matka je symbol národa a vlasti. Báseň ukazuje jak krásu jazyka, mateří douška, tak i krásu naší vlasti. Motiv. Mezilidské vztahy a mateřská láska. Smrti vlasti. Jedná se o sbírku baladických básní. První básně se tematicky shoduje s poslední. Je tam zrcadlový efekt. Toto dílo je psáno R-formou. Autor vypráví balady. Zemřelá matka je převtělena do mateří doušky. Sirotky stýská se jim po mamince. Verš je střídavý. Sudý verš se sudým, lichý s lichým. Z rytmického hlediska preferuje Erbendaktyl a Trochej. Často ve vzájemné kombinaci. Je tam dělová zkratka, zkratka v popisech přírody, úsporný jazyk, neslovesné věty, chybí spojky, místo sloves citoslovce a stručné dialogy. Tropy a figury. Epiteton, konstanc, drobnolistý kvítek, vlasti milé. Inverze, vlasti naší milé, apostrofa, vyprosté naše pověsti. Personifikace, duše jí se vrátila. Anafora, poznali dítky, poznali ji. Celá báseň je jakási alegorie. Paralelismus. I zželelo se matce milých dítek, duše její se vrátila a vtělila se v drobnolistý kvítek, jímž mohylu svou pokryla. Ve skromnou já tě kytici zavážu, ozobně s tuškou ovenu. Do šírých zemí cestu ti ukážu, kde příbuzno máš rodinu. Novměstský text. Jedná se o začátek nějakého novinového článku, který se bude zabývat právě kyticí, respektive její filmovou adaptací. V prvním odstavci nás autor seznamuje s tím, o čem ten novinový článek vlastně bude. A v druhém odstavci pak ten článek začíná tím, že říká, že kytice byla velkou inspirací pro mnoho lidí, ale máme zde první filmové zpracování. Domnívám se tedy, že vzhledem k hodnotícím výrazům jako jedinečný, ojedinělý či skvělé, autor chce film vychválit a doporučit ho čtenářům ke zhlédnutí. Já mám pocit, že vzhledem k tomu, že to je úvod novinového článku a obecně v publicistickém stylu se do těch prvních dvou odstavců dávají ty nejdůležitější informace, obzvlášť na internetovém zpravodajství, kde autoři chtějí, aby na to lidé klikli a aby jim tam vydrželi celý ten článek přečíst. Do těch prvních dvou odstavců se dává to nejdůležitější, láká se na ten zbytek článku, takže mám pocit, že tady je všechno podstatné. Objektivní faktem je, že to natočil a režíroval Vrabec. No ale potom tam máme ty pasáže jako skvělé herecké výkony například. To už je názor autora. Autor bude zřejmě novinář a bude zřejmě přispívat do toho serveru, ze kterého máme tenhle text. Autor určitě viděl kytici a určitě ji četl. Autor také zná nějaká další zpracování, nějaké další adaptace. Je to oficiální, objektivní, psané a spisovné. Autor nás chtěl nalákat, abychom se na tu kytici šli podívat do kina. Můžou si to přečíst všichni, kdo chtějí. Jsou to lidi, kteří chodí na ten daný server, nebo na to náhodou klikli, nebo se třeba zajímaví o filmovou adaptaci kytice. Nicméně je tam přepoklad toho internet. Je to publicistický funkční styl. Slohový postup je informativní a uvahový a slohový útvar je recenze. Je tam horizontální členění. Text je členěný na odstavce, chybí titulek a je tam jeden zdroj. Jsou tam hodnotící výrazy, které poukazují na to, že autorovi se evidentně film kytice líbil. Autor také používá odborné výrazy jako pejorativní, aby dal své recenzi nádech odbornosti. Jako aktualizaci můžeme vidět slovní spojení nádech školní četby, kdy tato aktualizace text obzvlášňuje. A naopak jako automatizaci, čili nějaký prvek, který je typický pro publicistický styl, můžeme vidět následující. A to Vrabec pracoval na filmové adaptaci. Tohle je zmiňováno v hodně jiných recenzí. Autor také použil slovo v uvozovkách, což se většinou používá, když slovo myslíme obrazně nebo ironicky. Jinak je recenze psaná spisovným a zajímavým jazykem v tom smyslu, že je to čtivé a autor dobře pracuje se synonymy. Přeju vám krásný zbytek dne a budu se na vás těšit příštím videu. Tak ahoj.